Vážené a milé přítelkyně, vážení a milí přátelé, všichni žijeme mezi lidmi, ale otázka je, jestli žijeme s lidmi a jestli mezi nimi máme přátele a jestli mezi nimi máme dobré přátele. Já nabízím ještě doplněk k těmto přátelům a to jsou naši kamarádi v knižní podobě. Ti nám pomůžou zvládnout úskalí mnoha různých jazyků, když se obrátíte k produkci našeho nakladatelství Leda. Tady jsou dva příklady, učebnice hebrejštiny a učebnice angličtiny, nejpopulárnější v naší zemi. A jsou to nejenom tyto knihy, ale i ty, které nám umožní vyznat se ve světě, ve kterém žijeme. To není úplně k zahození, protože ten, kdo má pocit, že rozumí svému světu, že rozumí tomu, kam ten svět se ubírá, kdo dělá co, z jakých důvodů, tak ten je ve větší míře chráněn proti stresu. Dožívá se vyššího věku dokonce, může se s větší důvěrou věnovat svým dalším koníčkům a dokonce je to tak, že lidé, kteří čtou knihy zaujatě, tak mívají pevnější a déledobější partnerské vztahy. Vydrží déle v manželství například i proto, že vědí, že každá změna partnera nemusí být k lepšímu. Že to je mnohdy jenom zdání. Někdy to je dokonce takové to z bláta do louže. Čili které knihy z těch posledních, které jsme vydali, vám pomohou orientovat se v současném světě. Mohu jmenovat a ukázat tuhletu. Klima, jaké bylo na tom našem území, na území zemí Koruny české v minulosti, ve vzdálené minulosti, to znamená 1000, dokonce tisíce let nazpátek. A co se od podnebí do budoucnosti dá očekávat? Předpověď není možná, ale je možné vyjmenovat a připravit se na různé alternativy. Opravdu se nám tato otázka vyjasní. No a v souvislosti s tím jsou lidé, kteří se například obávají, co se to s tím počasím a podnebím děje, tak z této knihy slavného amerického ekonoma, publicisty Nouriela Roubiniho se dozvíme, že to klima není asi náš největší problém. Náš největší problém je totiž klesající počet lidí v naší části světa. Jsou státy, a my mezi ně patříme, které doslova vymírají, a to docela rychlým tempem. Podívejme se na tuto otázku, ale i na jiné závažné otázky v této knize. Leco se dozvíme a do jisté míry se i uklidníme, protože Nouriel Roubini nám říká, že se s tím něco dá dělat. Že to není naprosto ztracená situace, která by nezáležela vůbec na nás. Konec konců to, jestli budeme mít děti a kolik jich budeme mít, opravdu záleží na nás a téměř jenom na nás. A konečně klasická kniha Sapiens, která otvírá oči tomu, kdo se chce orientovat v dějinách lidstva, nikoli v jednotlivých příbězích, které se odehrály, ale v celém vývoji
které body byly ty zásadní, úzlové, jak se říká, a co je možné z toho soudit o nás, o lidech, o světě jako takovém a i o jeho budoucnosti, což pak autor Yuval Harari rozvádí v dalších 2 knihách Homo Deus a 21 lekcí pro 21. století. Vážené přítelkyně, vážení přátelé, knihy nám opravdu pomůžou a jenom ten, kdo usiluje o to, aby se něco dozvěděl, nezáleží na tom, jestli se dozví 100% nebo jenom 28%, tak ten má přece jenom otevřenější budoucnost než ten, kdo pouze splývá s davem a o svět se vůbec nestará. Ten může být docela překvapen. My nebudeme. Děkuji vám a těším se na další shledání a shledávání.